Ahojte, pokud nás sledujete na Instagramu, tak jste si určitě všimli, že další z mých obrovských koníčků je fotografování. Máme polovinu října, venku to začíná vypadat úplně nádherně, barevně, navíc máme krásné počasí. A tak jsme se rozhodli toho využít, vyrazit ven, nafotit nějaké podzimní portrétní fotečky, no a vás vezmu sebou a budete mít možnost se tak podívat, jak vlastně naše fotky vznikají. Základem focení je samozřejmě foťák a já mám Nikon D750. Zbalím pár drobností na cestu a můžeme vyrazit. Jo, a nezapomenout foťák. Tak co, kluci, jste připraveni na další focení? Já se teda moc těším. Moje parkovací umění. Jdeme fotit. Na začátku nechám pejsky samozřejmě proběhnout se, vyvenčit se, kouknout se po okolí, aby se potom zvládli soustředit a rádi pozovali. Dani? Padla tady. Já to miluju. Nádherné barvy, ono to na tom mobilu nejde tak jako poznat. Ale jinak fakt úplně žluté, už to tady padá. Boží. Tak já myslím, že už jsme se pokochali a můžeme jít začít fotit. Teď jsem se musela podívat, jestli mám vůbec foťák ještě. Jdeme na to. Pešák už je připraven. Ježiš, teď se jenom podívám, prosím tě, podrž to. Já se musím podívat, jestli jsem nezapomněla SD kartu. Je to dobrý, SD karta je, to je moje nejhorší noční můra, když někam vyrazím fotit a zapomněla bych SD kartu, protože už se to stalo samozřejmě. Dobrý, ve výletu pokračujeme. Jdeme na to, jdeme se fotit. No, oni to mají rádi, to focení, protože pro ně to je prostě plnění povelu a dostávání za to pamlsku. Mě to taky baví, takový náš společný koníček. Aby mohla vzniknout dobrá fotka, je potřeba, aby pejsek uměl odložení. Pejsky stále motivují, lákám je na sebe, snažím se upoutat jejich pozornost, no a po každém cvaknutí samozřejmě následuje odměna. Výborně, páčáci! Frájeři! Pes, který si strašně moc užívá dog fitness a jakékoliv cvičení. Medli, běž packy. To je dobře. On to má z agility naučené, jako ten povel na zóny, no a prostě to dělá úplně všude. Běž packy. To je dobře. Výbor. Mně se strašně líbí tam ty větve, stromy, takže to vypadá, že se přesuneme. Snažím se vymyslet nějaké nové, alespoň trošku neokoukané pozice, no a kluci jdou naštěstí se mnou úplně do všeho, co si vymyslím. Akim je mým nejvěrnějším modelem už více než 5 let a za tu dobu se z něj stal opravdu profík. Chci si polít foťák. Co děláš? No, odkud to teče, co? Tady, ano. Běž volno! Medlíku, volno! No běž volno!
Tak vypadá to, že jsme něco natočili. Já teda doufám, že jsme něco natočili. Jo, mě už z toho hrabe úplně. Vypadá to, že jsme něco nafotili, to je to správné slovo. Nám už se tady začíná v tom lesíku pomaličku stmívat, takže my se vydáme tamhletím směrem, kde by měla být taková velká louka. Takže nejsem si úplně jistá, kudy jdeme, ale mělo by to být tamhle. No, my už jdeme asi hodinu. Myslela jsem, že to místo, kam my míříme, je od nás asi tak 15, možná 10 minutek. Ale stále nic. No, po cestě jsme našli spoustu zajímavých věcí, takže tady například podprsenka a nebo dveře. Tady je rozcestí, já vůbec netuším, kde jsme. No, takže Dani? No, nějaký náhradní plán. Nějaký nápad. Jakože teď si můžeme vybrat, buď to půjdeme doprava, anebo půjdeme doleva. No. Tak pejsci, oni jsou taky docela unavení. Tak asi budeme spolíhat na jejich orientační smysl. Aký? Jdeme vpřed. Já je nechám vybrat cestu. To vypadá docela jednoznačně. Jdeme se, no. Proč natáčím? Nakonec jsme tedy naše dobrodružné hledání louky vzdali, protože jsem usoudila, že absolutně netuším, kde jsme. Otevřeli jsme Google mapy a vrátili jsme se zpátky k autu. Doma kluky čekala pořádná večeře a já jsem usedla za počítač a začala jsem upravovat fotečky. A k úpravě používám program Photoshop a případně občas také Lightroom. Moc vám děkujeme za zhlédnutí, neváhejte a běžte ven nafotit taky nějaké fotečky, protože to opravdu stojí za to. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!